Dobrý den, vážení posluchači, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Ochotníci na vlnách a předně se omlouvám za malou pauzu, protože teď několik týdnů nevyšel nový díl, no je to vzhledem k situaci zkrátka pochopitelné. Ale už tu mám dalšího hosta a jsem za to moc rád, že tady můžu přivítat Vlastu Pilařovou. Ahoj. Ahoj, ahoj Pilaři. Ahoj Pilařová. Není to tetička ani sestřenice, zkrátka je to krásná schoda jmen, že my Pilařové, co? Prostě to k tomu... v divadlu. Ano, ano, tak. Přesně tak. Vlasta, kdo jí náhodou nezná, je vedoucí souboru Gaudium a v tomhle souboru působí od roku 2006, od začátku seš tam? Tak, já jsem jeden ze zakládajících členů. A jak to tedy vypadalo v roce 2006? Co jste chtěli? V roce 2006 jednou takhle na konci srpna se ozvalo hlášení místního rozhlasu, že v Radotíně, že kdyby se někdo zajímal o jakýkoliv kulturní život, nechť se dostaví 6. září do Koruny. A tak se tam sešlo hrstka lidí, pár učitelek mateřské školy, učitelka ze základní školy, jedna amatérská herečka dlouholetá a potom hudebníci a pak někdo, kdo měl zájem o film a chtěl klub filmového diváka. No, vydrželi divadelníci, protože tam ještě přišli bývalí loutkáři. V Radotíně byla velká tradice loutkového divadla. Nejdřív v obci, to když já jsem byla dítětem, tak to je opravdu dřevná historie. A potom to bylo pod závodem pod ROH Janka Radotín a tam byli loutkáři a vedli to tam. Ale loutky a staré texty zůstaly v Koruně. A tyhle ty starý loutkáři byli tří, přišli a že by teda taky něco. No, jenomže oni ty loutky úplně jako... Oni chtěli ty archaické texty, který tam dělávali, ano. No, ale protože se sešla činoherka, loutkáři z Mateřiny, tam my jsme dělali kde co, na stole s maňasama, všecko možný. No a tak jsme prostě vytlačili hudebníky, vytlačili jsme zájemce o film a ten den vlastně vznikla skupinka lidí, kteří chtěli hrát divadlo v nějaké formě. Mm-hmm. No. A tak to začalo. No. První pohádka se jmenovala O Kačátku. Měli jsme tam kašpárka, měli jsme tam maňasy a měli jsme živáka, měli jsme živou Alenku. Mm-hmm. No, mě hrozně jako zaujaly ty loutky. Ty jsi o nich věděla, že jsou tam někde jistě, zašitý? Jistě. To jako mohl být, teda to byl určitě úžasný poklad, to otevřít, taková Tutanchamonova hrobka. Jak vypadaly? Poklad to byl hodně zaprášený. Bylo tam několik beden trosek loutkových, ale byly tam ještě loutky jaksi na schopné hry, ale byly potřeba umýt, namalovat, oblíknout, navázat. Takže já jsem mnoho loutek, já jsem dělala nový obličejíčky a paručky a loutkáři ty to vázali a oblíkali. To je jako skvělý. Já úplně si to jako představuju. Přesně vstup do Tutanchamonovy hrobky pro mě. Už jenom z toho důvodu, že ty loutky třeba dneska, kdybys něco takového chtěla, to bys musela prodat dům, aby ti někdo vytvořil nějakou sadu loutek, že jo? To je tak ceněná věc dneska, vyrobit opravdovou marionetu třeba. Takže tam zůstaly spousta se toho potom vody, protože to byl majetek vlastně obce. Jo, zůstalo to v Koruně a když teda se rušil na dvoře tam sklad, kde to bylo, tak to šlo pak, spousta jich šla do odpisu, ale spoustu jsme jich zachránili a ty budou potom v tom novém prostoru kulturního střediska, tam budou fungovat jako dekorace, no, budou tam viset. To je hezký. Ale musím říct, že když jsem poprvé dostala do ruky opravdu odstrojenou tu marionetu bez těch nítí, já jsem měla kašpárka a to bylo jako úplně malinkatý dítě, protože to se hýbalo, že jo, ve všech kloubečkách. Jo, bylo to strašně pohyblivý a bylo to fakticky jako malinký dítě, tak jsem si ho tam tak ňuchňala. Hezký to bylo, no. Ne, no to se mi moc líbí, moc. A já musím říct, že je to jako jeden z mých snů, zkusit se k tomu nějak dostat a taky, víš, tady v divadle si udělat nějakou takovou tu základní sadu těch loutek, hrozně rád bych to měl jako k dispozici. Mám pocit, že je to součást každého dobrýho divadla, aby nějaký takovýhle fundus prostě k dispozici měl, takovou tu základní sadu Je, moc by se mi to líbilo. Ty, ale je to strašně těžká disciplína. To věřím. Je to strašně těžká disciplína. Tohle to právě, jak to byly starý loutky, tak to mělo pohyblivý všechno. Hlavičku, jasně, ručičky, nožičky, kolínka, lokty, všechno. Loutka se mohla předklonit, nemělo to žádný, protože jsou typy loutek, že má teda zaražený drát do hlavy a musí se předklonit i s tím drátem, ale tohle fakt byly, nemělo to ty vahadýlka nahoře, křížky, já nevím, asi 3 a teď tahat za všechny ty nitky, je, to fakt je kumšt. Na to mít 4 ruce. Na to mít, no a když to někdo neumí, tak potom já jsem to upřímně, nebudu se tady nic předstírat, opravdu jsem ty marionetky z té scény vytlačila, protože nám jeden ten hlavní vodič zemřel, ten druhý už neměl kamaráda, tak toho nechal a zbyla nám jenom Janička a ta má chromý ruce. A ta dovedla s loutkou jenom tak jako na místě ťapkat a to jsem říkala, nezlob se na mě, to není vedení loutky. To tam může dělat každý z nás a nebude to ono. Loutka musí být v pohybu, ta musí hrát. Jo? A ještě jsme prosazovali, že teda ten vodič si za tu loutku bude hovořit, protože pak je to živější. Jo? Oni byli zvyklí, že měli dole mluviče, nahoře jim vlastně dva soubory nahoře běhali vodiči a oni koukali, četli to, oni taky tenkrát mohli hrát každý týden novou pohádku, protože to četli. Jo. Jo? A to v té naší době už nebylo možné, protože ta původní loutková scéna byla v Koruně. Tam bylo divadel, tam bylo okýnko a pod tím oni sedávali a to bylo zrušené. Při rekonstrukci to bylo zrušené normálně, víš, jak to tam vypadá teďka. No. To je hezký. No vlastně já jsem tak nedávno, nebo ještě předtím, než se všechno zavřelo, tak jsme byli s dcerou u Karla Hackra v Kobilisích. No. A tam se to takhle ještě pořád dělá, ten soubor, co tam vede loutky. Já jsem hrála. Hezky. Tam já jsem hrála, protože když jsem učila, když jsem byla ve školce, tak tam tenkrát já jsem byla i členem loutkářských ochotníků, já si už nepamatuju přesně, jak teda ten název je, předsedoval tomu doktor Slunečko z Kobilis právě, ale za ty mateřské školy já jsem i soutěžila, já jsem byla i v Chrudimi. A takže vedla si, jo? Teda. Já jsem, ale ne marionety, já jsem hrála s maňasama, anebo potom na stole s takovejma špalkovejma loutkama. Jo, to jsme dělali taky jedno představení v ŽUMPě, se můžu pochlubit tady s těma špalkovejma loutkama. Takže tam já jsem byla, no. A právě mateřiny měly jako ještě svojí jak se tomu říká, disciplínu svůj. Byli amatérský louškáři různě z vesnic a to, ale školky měly ještě svoji jako skupinu. Jasně. A i tak potom na té Chrudimi, jako vystupovali samostatně mezi sebou. No a bylo to hrozně znát, protože ty ženský většinou věděli, co to ten předškolní divák potřebuje a ty pohádky byly napasovaný přesně. Mm-hmm. Přesně. A já teďka zrovna tam mám na stole jednu takovou pohádku, kterou mi napsala moje bývalá ředitelka, úžasná Helenka, který dneska bude 83, ale vypracovala pohádku a říkala, hele, tohle já mám strašně ráda, já bych si ji chtěla zahrát a já bych ji viděla živákama a mi ji napsala, mám to v rukopise a to my takhle spolu tvoříme, leta letoucí. To je hezký. Ne, tak je fajn, když se ty vazby nepřetrhají, ať už jakýmkoliv osudem a že to jako funguje, že na takovýhle lidi se o tom můžeš spolehnout, že ti jako s něčím pomůžou nebo ti něco nabídnou, je to jako, to člověk neodmítá, teda takovýhle věci určitě. No, takže ještě k těm začátkům, takže to bylo to Kačátko a tam jsme vlastně, to soubor čítal asi 13 lidí, ale byly to vesměs ženy, 2 loutkáři a principál. Tenkrát to byl Vladimír Kydlíček, který tam byl jako jediný mužský na činohru, tak to dostal. Takže hrál od milovníku po důchodce. Milovníky jsme ani hrát nemohli, protože Vladimír je malý, kulatý, roztomilý. Prýma člověk je to, ale opravdu teda není úplně jaksi typově vhodný na milovníka. Ale my jsme skutečně ty začátky měli jenom přes pohádky, než jsme se rozkolíbali k nějaký činohře. No a když pak nebyli chlapi, tak já jsem vyráběla mužský loutky ve životní velikosti a vodili to ženský a hráli jsme s velkýma loutkama. Mm-hmm. No, už je taky nemám, taky už šli do sběru. No. protože to nebylo kam dát. K srdce mi krvácelo, když jsem rušila sklad. No to určitě, to jo. A to my jsme měli podobně, když jsme vlastně začínali my tady, tak tady skoro 20 let divadlo spalo, v 80. letech skončilo a pak jsme se v tom roce 2002 do toho vrhli my. A tady taky byl ohromný sklad, plný prostě kulis, plný fundusu. Věci z Vinohradského divadla, prostě co dostali. Tady byly kompletní scéna na Švejka, tady byla, jo. Ale to prostě byly věci, které přesně, jako člověk, prostě krváceli nám srdce, ale to se nedalo zachránit už, To prostě byly, asi z té doby, Martin, náš principál, má několik těchto kulis ještě na půdě u svého dědy. A my jsme si nechali asi 2 nebo 3 věci, které využíváme dodnes. Ta naše legendární knihovna, kterou máme v každý druhý hře, ji používáme. A teď jsme měli takový hezký, jsem si vzpomněl, jsme byli na jedné přehlídce a ta porota nám říká, tu knihovnu máte po starých ochotníkách, že jo? No, spíš oni říkají, vy máte po starých ochotníkách. A my říkáme, máme, A oni říkají, a vy jste tam neměli co dát, viď? Tak jste tam šoupli tu knihovnu, aby tam nebylo jako místo volný. No, tak ji tam už nedávají. Prostě, že to bylo moc archaický pro mě, ta knihovna. No já se, když teda stavíme nebo děláme nový představení, tak já se snažím s co nejméně nábytkem, protože při představě, že to prostě musím na něco naložit a někam dopravit, když pak se jede hrát někam mimo domovskou scénu, tak z toho mě stojí vlasy hrůzou, že se něco nedoveze. Samozřejmě byli jsme hrát pohádku v knihovně na Smíchově a loutku jsme zapomněli v Radotíně, že? Ale protože já jsem blázená, mám takový ten letištní syndrom, musím být všude strašně brzo, tak jsme byli tak dostatečně brzo, že se stihlo dojet zpátky do Radotína pro panáka do knihovny na Smíchov. Že? Nám se tohle stává každou chvíli a já vždycky říkám, že jsme jako hrozný diletanti v tom smyslu, že se jako tváříme, že prostě to divadlo máme skvěle naskoušený a že jako proto děláme maximum a pak se nám povedou jako takové věci, kdy my hrajeme ten náš klub na tom igelitu, jestli si vybavíš a ten igelit jsme třeba sebou nevzali, jo, takže prostě tak jsme říkali, tak to dám bez igelitu, teď už není čas se prostě vracet pro 30 metrů čtverečních igelitů, že jo. Jako do pohádky Vodníkova Hanička jsme měli takový veliký desky, na kterým byl text písničky, kterou děti potom zpívali s hercema a taky zůstali doma. Taky se to psalo narychlo prostě na nějaký baličáky, a aby teda to děti mohly zpívat, že? Jo. Ne, tak tohle ale je kouzelný, protože já vždycky říkám, tohle je prostě ta ochotničina. Tohle je ta správná ochotničina, že prostě člověk si poradí nějak, musí zaimprovizovat, a poradí si a prostě, a když to není, tak to není, tak to nějak zvládneme bez toho. A úžasný je pak, když zjistíš, že třeba nemáš herce, to se nám taky stávalo několikrát, že, a pak prostě na místě vymyslíš, jak to teda bez něj udělat a několikrát se nám to stalo, bylo to zajímavý a já jsem vždycky obdivoval Pepu Magulu, já myslím, že ho i poznala, že jo, samozřejmě ho znala. A on tohle jako, já měl vždycky pocit, že jeho to nerozhodí. Opravdu se nám to několikrát stalo, že třeba kluci, měli jsme takový mladý kluky a oni hodinu před představením napsali, jako my jsme nějak moc opilí, nebo moc se nám prostě nechce, my nepřijedeme. A Pepa úplně s kamennou tváří prostě dobře. A teď to jako vymyslel a mám pocit, že se dokonce jednou stalo, že jako někoho jsme potkali tady Nučičáka na ulici a on ho obsadil. V tomhle byl teda neskutečný kliďas a já bych to, ježiš, já jako vedoucí souboru, jako jeden z vedení nebo režisér, já už bych omdlíval. Já teda omdlívám vždycky. Snažím se I když jsme všichni. A snažím se nedávat to na sobě znát. A oni, moji kolegové, ještě mi řekli jednou do očí, říkali, když je nutím, aby si hlídali svoje rekvizity, všechny svoje rekvizity si musíš naložit, jako všechny svoje to. A my si víme, že když jsme tady, že když seš tady, že to bude, že to ošetříš, jako jo. On říká, a já z toho mám mít nervy? Já se mám trápit? Ne. No tak už, jako jo, už se našli, teďka v současné době už mám pár jedinců, který se pomáhají starat o věci, ale nejde to nařídit, musí to ten člověk přijmout prostě sám za sebe. Určitě a tohle je věc, s kterou vlastně jako i my, ale myslím si, že i dost ostatních souborů může bojovat, že přesně je to pořád furt o tom ochotně to dělat, to znamená, že ty jako, ono se vždycky říká, že režisér, ten se musí poslouchat víc než maminka, že jo, prostě to je jako diktátor, ale ale v tomhletom ohledu prostě je to tak, no, ty opravdu nemůžeš nikomu nic nařídit a je fajn, když okolo sebe cítíš tu ochotu. No, je to, právě tohleto je, že to lidi dělají jako zájem a já nechci jim ten zájem zvošklivit, jo, proto já se snažím vybudovat, vlastně co jsem přešla do té funkce, té principálky, tak jsem stavěla teda na trošku troskách a říkala jsem si, ne, ten soubor musí fungovat jako parta. Jo, ale ono je to strašně obtížný, protože já tam mám holčinky desetiletý a mám tam třeba 80letou Helenku, jo, a mezi tím prostě je dalších 20 lidí. Jo, v různých věkových kategoriích. Jo. Teď jsou tam třeba dvě kamarádky. Dobře, to jsou slečny na vysoké škole. Tak jo. Tak. Ano, a teď, ale zase ono je to hezký, když je různorodej takhle ten soubor, protože pak nemáš problém s tím obsadit mladou dívku, babičku, dědečka, ale chlapců máme stále málo. Jako, jo. No tak to je typický problém vůbec divadla, kdy 80% rolí jsou chlapy, ale je jenom 20% herců, že jo, chlapů. No. Takže... Ale to je u veškerý zájmový činnosti. Já ještě jako se zaobírám i malováním a jezdím prostě s partou lidí, že se jezdí malovat ven. A tam máme jednoho mužského a 12 žen. Jo, prostě chlapy nejsou. Má se dobře. Chlapci prostě nějak se nechtějí kulturně zaangažovat. No tak oni prostě mají ten fotbal a tak a jiný věci. No, tak jo, tak je jim přáno. Ale taky už to někteří autoři pochopili a prostě píšou hry pro ženský. Jo, píšou hry pro ženský, protože vědějí, že je to hra, která si najde si jako svý, za prvé publikum rozhodně, protože, co si budeme povídat, do divadel určitě chodí víc žen než mužů, i jako diváci. Souhlas. A najde si prostě i ty soubory, který si to vyberou, ten text, určitě. Ty už jsi začal odpovídat na otázky, na které jsem se tě chtěl zeptat, protože tvoje činnost má spoustu rovin a jedna z nich je přesně tohleto vedení a režírování a tak, a ty už si o tom sama začala. Jakým způsobem, pokud to není text, který sama píšeš, k tomu se taky dostanem, jak si vybíráš texty? Koukáš třeba po synopsích na díly a tak? Jaký máš postup před tomhle? Dramaturgicky. No, to je obor, který mě je pořád ještě dost cizí, ale já mám ještě v počítači spoustu textů, který mě kdysi posílala bývalá principálka Mirka Stehlíková a tak já jsem si je četla a protože na ně nikdy nedošlo, tak ještě furt jako z toho žiju. Jo, takhle jsem vytáhla ten Kurs ručních prací. Jo, a my jsme vlastně velkých divadel moc neudělali. Předtím byly tchyně, Pokoje s tchyněma, to bylo taky, že jo, to bylo taky z tohohle toho a Kurs ručních prací taky vlastně. No a to je pro ženský, že jo, a v tchyních taky jsou vlastně 4-5 ženských, 2 chlapci, jo, to jsme pokryli, no, ale ty potom měli kluci mladé spoustu nějakých dětí splodili, takže čekáme, až děti povyrostou, aby se nám chlapci mohli zase vrátit. A to bych čekal u ženský, víš, jakože ta je doma s dětma, když to tak blbě řeknu, trošku, ať se na mě nezlobí, ale jakože kluci, no tak jsou doma, věnují se tady dobře. Věnují se tomu, já se taky snažím. Já před nima smekám, protože ten Ondřej měl dvojčátka jako první, no je. A pak měl ještě holčičku nedonošenou, takže jako ten tam byl potřeba v té rodině, no a ten druhý chlapec, ty měli první dítě osvojený a pak motika spustila a v zápětí měli svoje vlastní, jo, takže taky prostě, vstoupili do toho rodičovství tak nějak z jedné vody na čisto, Takže ty máme, to jsou naši 2 mladí mužové, který čekají, až povyrostou děti, oni pak už nebudou zas tak mladí, ale pořád budou ještě mladší, než teda je Vladimír, který dneska už má 60 taky na hrbu. No, je to dobrý, jako docela tomu vlastně napomáhá v takovém tom negativním slova smyslu i tahle doba, kdy jako čekáme na to, kdy přijdeme na jeviště. Já jsem taky teď s takovou dávkou sebeironie jsem říkal, tak teďka dělám to přiznání, tu svoji novou hru, tak v tom původním textu tomu klukovi je 27 nebo 28. Jo? A já jsem říkal, no já prostě stárnu do té role, já to musím už začít hrát, nebo zešedivím a já už toho kluka nemůžu hrát ve svém věku. Prostě. A si obarvíš, hodíš si nějakou barvu na vlásky a bude. Takže jako tam je fajn, že jsem tam sám, že jako nikoho nepřekvapím nějakou změnou textu, tak když tak prostě tam se víš, zestařím se tam nějak v tom textu. No. To jsem si říkal, že je vlastně zajímavý, no, že člověk se takhle jako pročeká se touhle dobou. Vždyť si vezmi, ale kolik her bylo, kolik mělo repríz a ty lidi to hráli XY let na profíci teda. Jasně, a stárli s tou rolí. A stárli s tou rolí a furt hráli Diblika a byla už to dáma teda třeba košatá taková. No. Hezky řečeno, hezky. Ten text, třeba právě ty tchýně a tak, když si vybírala, trošku se k tomu vrátím, zaujalo tě to především, protože jsi hned věděla, že na to máš ty lidi, takhle si jako říkala, text pěkný, ale vím, že na to mám lidi, takže si ho vyberu. Jo? Tak. Prostě to je pro mě limit, s kým to můžu hrát. Jo? A pak teda jsme to byla vlastně naše s Ondřejem Potůčkem, to byla naše první samostatná režie, kdy on teda odvedl podstatně větší kus práce, protože on o tom velmi, velmi dohloubky přemýšlel a ten text ještě i dopracoval. Spojili jsme se s autorem. Vlastně tenkrát měli trochu problém, že? Spojil se s autorem, s panem Kolárem, s Jakubem Kolárem a on mu k tomu dal, i to, jako viděl to, co on přepsal, dal mu k tomu volnou ruku, ale potom nějak to neudejchal, tu premiéru. A když to viděl. Je to škoda, protože já jsem seděla vedle, on měl sebou ještě zase svých 7 lidí. Já jsem seděla vedle jedné dívky, která se náramně bavila teda, jako, no a potom odešli, ani jsme mu nemohli říct dík, no, prostě vystřelil. No. My jsme shodou okolností taky hráli jeho hru, ten klub, že jo, ten je jeho. A já jsem, protože jsem znal tuhle tu historku, že od vás, že vlastně jako takhle vystřelil a tak jsem měl respekt, teda velký, vlastně jsem si říkal, ježiš, tyjo, nerad bych, aby se mi to stalo taky, nerad, prostě jako, abych neudělal něco špatně, nebo prostě zkrátka, každý máme nějaký pohled, že on ho taky prostě má, měl ho i na vás. A já jsem udělal to samý taky, jsem ten text nějakým způsobem dramaturgicky upravil a posílal jsem mu ho. A přišlo mi zpátky jako jenom OK. A dost možná to asi ani nečet. A když teda viděl tu premiéru, tak si myslím, že byl asi jako hodně překvapený, protože jsme nějakým způsobem změnili trošku ten styl té inscenace a to vnímání a tak. A čekal jsem, jestli přijde ten pověstný mail, který přišel tobě. A nepřišel. Takže já jsem vlastně. A mluvil jako jsi s ním, když skončila hra? Ne. Taky odešel, aniž by řekl něco. Taky odešel. Tak jsem, ale jako vlastně nemyslím to vůbec ve zlým, jako možná byl spokojený a tak jako tiše odešel. Ale vlastně jsem si říkal, jako a hrozně jsem se na to těšil, protože tomu představení jsem věřil, že jsme to udělali dobře, že věřili jsme si všichni, že to funguje. A tak jsem se moc těšil, co prostě na to řekne autor, jestli mu to bude fungovat třeba víc než ta původní verze, protože on sám před představením přišel a řekl nám, že se hrozně diví, že jsme si to vybrali, protože napsal lepší hry. Ať si vybereme lepší hry od něj. A říkám, no já jsem si vybral tuhle, mně se líbí. Ale upravil jsem si ji nějakým způsobem, aby nám to sedělo do toho stylu. Ale nepřišlo nic, no. Tak jako. No, tak to buď rád, nám přišel detailní rozbor. Ale s něčím jsme souhlasili, i jsme se tomu podřídili. Jasně, ano, jako, to není nic proti ničemu, to jsem byla docela ráda, že nás to přimělo ještě se nad tou hrou zamyslet. A my jsme si ji zahráli taky asi 6krát všude dohromady, ale zahráli jsme si ji. No. A Kurs ručních prací, to je jenom o děvčatech, to je jenom o ženských. A na premiéře jsme taky měli autorku, paní Eriku Suchanovou, a ta byla teda jako hrozně milá a byla nesmírně spokojená. A když jsme vyhlásili, že bude teda repríza, tak ona zvala pražský svoje známí, ať se jdou do Radotína podívat. A to bylo pro mě milý, to pro mě bylo uznání, že teda to šlo, že to fungovalo. No. To je moc pěkný. No. Já jsem právě i, ona kdyby tomu korona nepomohla. Taky jsem zval teďka toho autora té britské hry, kterou jsme rádi. Říkal jsem prostě, tak jako ho tady třeba ubytujem, jo, no, kdyby přiletěl. A byl jsem z toho přesně, jako jsem říkal, kdyby to vyšlo, kdyby opravdu byl takový blázen, že by na nás přiletěl, to by bylo tak hezký. A docela jsem tak jako právě ty Brity tak jako nalamovali, si by to nešlo, ale ona ta korona prostě nás vůbec jako nikam nepustila. No. Ale měli jsme tuhle vazbu od Němčoura, když jsme hráli jeho Amanta, tak to taky mi plesalo srdce, že jako, když je autor spokojný, je to vážně fajn, je to vážně dobrý pocit pro toho ochotníka, protože ty si věříš, ale je fajn, že ten autor, který prostě to má nějakou představu, takže najednou jako ví, že to pro ně funguje, to je skvělý pocit, to je moc fajn. To je tak. Zrovna takhle jsme byli spokojení, když jsme dělali poezii pana Žáčka. Jasně. Café Robinson, tak pan Žáček taky přišel se podívat a on viděl nejprv naše dětské představení. Jo, to nebylo kafé, to bylo lyžařská něco a potom ještě Bajky a nebajky. To jsme měli dvě takový 20-minutový představeníčka a dávali jsme je za sebou. Jo. A když to viděl pan Žáček, tak říká, víte, říká se, že chlapi jsou na starý kolena hraví, ale v Radotíně jsou hraví i ženy. Takže byl spokojený, vyfotil se s náma, máme prostě fotečky s ním. A potom přišel na Café Robinson, to už bylo teda dospělý představení a to taky byl spokojený, že jsme teda ty jeho poezii neublížili. No. Na to se moc těším. Ještě jsem neměl možnost vidět, tak to a jestli budete to určitě dělat. No asi. Café Robinson ještě chceme, to mám ještě slíbený představení k tomu, k Robertovi Kunešovi do Plzně a že bychom to derniérovali u Míši Segmanový ve Slaném. Jo, tato chce jako bytový divadlo, to se tam vejde, ono to není veliký. A vy jste s Robertem byli dohodlí na tu přehlídku, co pořádá? Jo. No tak to jsme se tam mohli sejít. Tam jsme se mohli potkat. My jsme taky byli s Robertem dohodlí na klub a Robert chudák to asi 4krát přeložil. Že a teď už chudinka malej už teda opravdu. No teď už neměl, plakal, to mě bylo líto. No mě moc. A my jsme i s Robertem dohodlí, že přijede sem si popovídat, tak na něj se moc těším, až si pokecáme tady u mikrofonu. No jo, přijede. Jo, měl by přijet, to se moc těším. To je dobře. To je divadelník, ten má o čem vyprávět. Jo. Ježišmarja, já tady cucám z malíku, co soubor, že jo? my jsme jako sotva čtvrtiny mých otázek a už tu jsme půl hodiny. Pojďme teda dál, krátce k tomu, k té scenaristické věci a tomu, že píšeš hry a pohádky. Tohle teda vychází z toho, že přesně pro tu Mateřinku si něco tvořila a baví tě psát a tak? Baví mě dělat pohádky. Baví mě dělat pohádky a když jsem to dělala ve školce, že jo, tak to bylo úplně o něčem jiným. To jsme hráli s kolegyní většinou a ve třech jsme to dělali. Ale když potom jsme založili Gaudium, tak jsme měli takový povědomí teda o nějakých autorských právech a nebyly žádný peníze, že jo? Na samém začátku nebylo vůbec nic. A tak jsme teda použili tu archaickou hru, to Kačátko, který teda ale dostalo ode mě hodně na frak, tam jsem ho musela, jednak to byl archaický jazyk, tomu by děti vůbec nerozuměli a neberu argument, rodiče jim to vysvětlí. Těžko, to když určitě. Rodiče u toho spí. To určitě. Většinou tatínkové, ty jsou jako nejlepší. Ale tak jsme osvěžovali jazyk, aby tomu děti rozuměli. A pak bylo... Pak jsem měla takovej záchvěv. Koupila jsem si, sleduji kudy, jak se ubírá můj myšlenkový postup. Koupila jsem si vánoční ozdoby a tam byly dva takový válečky lesklí. Já jsem říkala, to vypadá jako lucernička pro trpaslíka. A toto byl ten bod zlomu, kdy já jsem začala psát Čarovnou jeskyni, kde byli teda trpaslíci, kde byla čarodějnice, kocour, Martin a Majdalenka a trpaslíci byli loutky. Já vždycky jsem teda, dokud jsme ty loutkáře měli, tak jsem se je snažila zaměstnat. Jo. No a tak vznikla pohádka Čarovná jeskyně. To byla pro soubor moje první autorská. Pak jsme, když jsme tohle odehráli, tak jsme měli od dětí reakci, že ten kocour, že se jim teda moc líbil, jako jo. A Mirka tenkrát povídala, takže se mi líbil ten kocour, tak napiš něco o kočkách, ne? Třeba na něco, nějaký drama za komínem, já už si nepamatuju, jak to bylo, jak se to jmenovalo, ale vím, že ten komín tam hraje. Tak jsem sedla a napsala jsem pohádku o dvou kočkách, jak byli za komínem a o kocourovi. A takhle já teda jako pracuju. Já ráda pracuju, když mě někdo zadá úkol, že ho nemusím vymýšlet. Jasně, jo. Jasně. Potom já už to obalím, jako jo, tomu už dám nějaký maso, ale no, takže takhle vznikají moje pohádky. A nemáš nějakou dospělou hru? Svojí? Ne. Nemáš. Svojí dospělou hru nemám, to je... Mám takový maňkatatý scénáříček jeden a ještě není úplně vypilovaný. Jo, Vlasta ukazuje prsty asi 7 cm. Asi 7 cm. Protože jsem chodila jsem na, nechala jsem se zlákat na kurz tvůrčího psaní a scénářů. Ovšem, tam šlo spíš o scénáře filmový. Jo, ale to tvůrčí psaní, to bylo zajímavé, protože ten lektor nás zaměstnával různými úkoly. Já z týdne na týden jsem musela něco vymyslet a chtěl scénář. A já jsem použila jeden ze svých prvních pokusů. Ten jsem tak jako ořezala, protože už jsem byla poučená, že teda tam nesmí být zbytečná vata. A takže jo, takže ten jsem potom jako odprezentovala, ale stejně mi říkal, ještě tam něco chybí a já už vím, co tam chybí a já to udělám, ale bude to jako nějaký přídavek vždycky, nějaký přívažek, jestli to teda někdy nastudujeme, no. Tak jinak jsem pro dospělí nenapsala nic. Na to se necítím úplně jako kompetentní, ne, že by kolem nás neběželi. Ale kompetentní být nemusíš, když tě chytne dobrý nápad. No, ale myslím si, že úplně nejsem nejlepší na to vymýšlet dialogy a tak. Já můžu vyprávět, já můžu takhle jako chytit téma a jet a povídat, ale to chce prostě, teď víš, co potřebuje mít hra, že jo? Jasně. Vtipný dialog a křivku, že? Křivku, to je krásné. To je krásný. Další tvoje stránka je, a to už jsme tady nakousli úplně na začátku, ta scénografie, kostýmy a tak dále. Ty jsi taková ta domácí, jako naučená švadlenka, nebo máš nějaký, jako, že jako... Já jsem učitelka mateřské školy. Takže tam si prostě tohle všechno... A to je všechno... 9. řemesel, 10. bída. Jako, prostě na tom nic nezměníš. Tam prostě... Já se nezapomeň, že já jsem učila v dobách socialismu, kdy nebylo nic. A když si chtěl pracovní listy, tak si je musel ne nakopírovat, ale natiskat prostě 30 pracovních listů, razítkama, prostě si je naďobat. A cokoliv si potřeboval, musel si udělat vlastníma rukama. Ušít, uštrikovat, namalovat, všechno. No, to dneska se šoupne do kopírky, stáhne obrázek z internetu a jede, jo, když potřebuje. Nehledě na to, že didaktického materiálu jsou dneska chrlej prostě množství. Jo. Ne, mě prostě vyučila mateřská škola. Nehledě na to, že teda s rukama já jsem vždycky něco dělala. Mě dědeček, když jsem byla hodně malá a pracovala jsem s ním v dílně, tak mi říkal šeroubečku. Jo, takže jako jsem se motala kolem ručních prací. No a maminka sice jako byla paraplegik, ale dokázala i se svýma uchrnutýma rukama šít na šicím stroje elektrickým, to jí otec tenkrát pořídil. A takže jsem viděla, jak se šije a tím jsem se učila koukat pod ruce a občas mi něco dala, tohleto mi dodělej, tady to přišij. No, takže takhle já jsem přišla k šití. No a takhle ty teda, to jsou takový, dovedu si teda představit, že to jsou ty večery, jo? Že prostě běží nějaká hudba a ty šiješ. Ani hudba neběží. Ne, sedím ve sklepě, ve svojí dílničce, kde nemám žádný rádio, sluchátka bych si musela nastrčit do uší, ale já ráda slyším, co se kolem mě děje. Jako, jo, já nemám ráda takový ty ucpaný uši. A tak ano, a šiju, no někdy se odtud vozejvají hrozný věci, jako je velký štěstí, že mám malý okýnko, jinak vykřikuju, já to z toho okna vyhodím a je dobře, že jsem hodně hluboko, že nikdo neslyší, co k tomu ještě komentuju. Ne, ale jako mít někoho takového souboru, to je prostě poklad, to je zlato. Protože jako zvlášť ve chvíli, kdy jako ty si to užíváš, ty tě to baví, ty si prostě přesně v té svý dílně a dokážeš pro ten soubor pak tohle vytvořit, Ježíš, to je prostě skvělý. No a to jsem zjistila, že já jsem teda, sice jsem šla na učitelství mateřské školy, ale já jsem měla jít normálně na loutkařinu nebo na něco takového, protože, no jenom, že to v té době nebylo zaměstnání, který by člověka uživilo, že jo, nehledě na to, že to divadlo u nás v rodině nebylo žádný jako preferovaný tím, jak ta matka byla ochrnutá, tak se ani do divadel nechodilo. Jo, já jsem vlastně se do velkého divadla dostala až na střední škole, když jsme jeli ze školou, že jo, do Prahy. Takže asi tak, já mám takový, já jsem opravdu, jak jsem už ti tady říkala mimo mikrofon, že nemám znalost divadelní literatury, protože to mě v dětství nikdo nerozvíjel a já už jsem to pak nikdy nedohnala. A když jsem v 50 začala hrát divadlo, no tak to jako tady už nemám zase tolik času operačního prostoru, když musím šít, psát, malovat občas, no tak. Skvělý, v jednom kole a tak to má být, to je dobrý. Jako, když se člověk nenudí, tak je to fajn. No to já se teda fakt nenudím, ještě kdyby mě teda to tělo nezrazovalo pořád, jako je to náročný a korona si řekla o svý teda. No to ježiš, to jo, to jo. Já jsem taky teď už se cítím, že do toho našeho třetího patra vyběhnu. Jo, vyběhneš, já teda k nám do kopce moc teda neběžím. Ale taky to nešlo ze začátku, no, po té koroně. Je to svinstvo. Ty jsi vytvářela kostýmy pro pastorkyni. A jaký byl ten postup? Hrozně by mě to zajímalo, jestli třeba si dělala si opravdu všechny, oblíkala si všechny lidi, řekla si jim, co si mají vzít, nebo si přinesli něco z domova, nabídli ti něco? Ne. Jak to probíhalo? Protože ty kostýmy, promiň, že ti skáču do řeči, jenom řeknu, že jsou prostě skvělí. Vypadají úžasně. Přišel kostýmní výtvarník Míra Král, přinesl takhle papíry, výkresy, na tom byly namalovaný kostýmy. Já takhle koukala přes rameno a tenkrát jsem se neudržela, jako největší buran, povídám, ty vole, to je stehu, kdo to bude šít? Ale já tyhle obrázky znám, určitě jsem je někde viděl na internetu a já jsem si myslel, že se kreslila ty. Ne. Takže to byl Mirek. To byl Mirek. A Magda Mikešová povídá, no, my jsme si mysleli, že by si mohla ty práce koordinovat. To znamená, udělej to. To neřekla takhle, ale já při představě, že někde na druhém konci Prahy někdo šije něco, tak jsem říkala, ne, já prostě to udělám a někoho potom, kdo mě pomůže prostě s tou dodělávkou, protože tam je spousta strašně širokých sukní a srovnat dílky na těch sukních, to je strašná práce a ty tenkrát dělala Ivanka Vadlejchová, ta srovnala na všech těch sukních, to srovnala a ta svůj kostým si ušila, ten jediný jsem nešila a nešila jsem kalhoty na Fandu Tvarohu, protože jsem řekla, kalhoty moc neumím a na tebe už vůbec ne, tak ten si nechal ušít. To je skvělé. A chlapi teda měli kalhoty svoje, ty si museli sehnat nějaký černý gatě a košile jsme barvili, protože měli bílý košile, to se barvilo v kávový sedlině nebo v čaji, aby to nebylo bílý, aby to bylo takový prostě nějaký. Ano. A brala jsem tomu límce, jsem tomu ustřihávala, aby to nemělo špičky, tak jsem buď zakládala, nebo jo, u těch ty mužský kostýmy byly poměrně jako snadný. Kožichy, to jsme se sbírali, kde co bylo, protože tam je to zimní období, že jo, takže to. A jinak všechny ženy jsem oblíkla. Ty kazajky, sukně, spodničky, zástěry, to jsem všecko dělala já. Ale tam jsem narazila právě, on chtěl Míra, aby to bylo jako v těch starých oblecích, aby měly kostice ty holky. To jsou takový nechutný dráty, který se musí zapracovat do těch švů, protože v té době ženský, že jo, nenosili podprsenky. Měli prostě ty dráty, který jim to tady takhle jako různě podepřeli, jo, a teď já jsem to jsem nedělala nikdy, tak jsem si zašla u nás v Radotíně za švadlenou, říkám, podívej se, já mám toto udělat. Můžeš mi říct, jak se s tím pracuje? No tak jsem si rozšířila povědomí, že jo. A zapracovala jsem do kostýmu dráty, no, kostice. Hrozná práce. Ale jo, bylo to. No teďka mám jako dohlížet další hru, kterou má Jobci se chystají. Doufám, že jednu mám teda rozdělanou už rok pro Vendulku, Jo, tu oni dělají pohádku, dělají pohádku. Ano, já jí teď půjčoval ruku, ona potřebovala ruku, uříznutou, takže tady z našeho fundusu teď jsem jí půjčoval ruku. No a u mě má teda, část kostýmu už má a co jsme upadli tady do toho stavu, tak mě to, teď mi tam leží poslední šaty na ušití a u jedných šatů srovnat dílka, ale to se musí až hodit na herečku a musím to udělat na ní. A jinak to už budu mít taky hotový. Jo. A pak mě oslovil Jarda, jestliže budou dělat zase s Májovcema novou hru a jestli teda do toho půjdu, jestli jim budu upravovat a dělat kostýmy. Říká, ale je tam jenom 7 figur. No jo, pak jsem si přečetla scénář a každá ta figura se 15krát převlíká. Ale je to doba, která se dá nahrabat v sekáčích a tak, bude to spíš o úpravách, jo, protože to je konec 30. let a to už se dá jako... Jo, dalo by se říct, že už moderní oblečení. Moderní oblečení, jako to už se dá nahrabat, to už není, jako to nebude takovej problém. No. A už jsem taky mluvila s výtvarnicí, to je nadšená mladá asi podle hlasu, my jsme spolu jenom telefonovali. Jako, co dělal Mirek, tak teď to dělá Gabriela. Příjmení se omlouvám, Gábinko, si nepamatuju, ale jo, taky ví, o čem bude řeč a má představu jasnou. Tam budu vysloveně, si myslím, jenom tak jako někde něco zapošít, někde něco zkrátit, takže to nebude o ušití, teď ušiješ večerní šaty, jako jo. Tak to je hrozně příjemný, to se mi líbí. To se mi líbí, když se takhle do toho zapojí jako ty další složky, které přinesou ten jasný názor, víš, to je hrozně fajn, že... Víš co, ale to amatéři normálně nemají. No nemají, to absolutně nemají. To amatéři normálně nemají, když pak vidíš na přehlídce někdy ten soubor, co mají ty nebo jí lidi jednotliví na sobě, že se nedržejí doby. Chce to aspoň trošičku, na to ne, já na to taky nemám vzdělání, ale mám na to literaturu nebo rozkliknu ten internet, zadám si tam dobu, abych se podívala, co se v té době nosilo. Jo. A taky jsem tam psala teďka pro tu hru, že tam měli jako návrhy, co by si měly ty holky schánět a bylo tam spodní prádlo a v té době rozhodně nebyly plavečkové kalhotky a krajkové podprsenky, jako to v žádným, to jsem to tam té Gábince psala, že teda takhle ne, jestli mají jít až do prádla, takže, musí mít prostě něco jiného na sobě. No. Jarda chce, aby byly samozřejmě hezký ty holky, aby se to všem líbilo. Je. No jo, no tak jako prostě to všema smyslama hraje to divadlo. No. Samozřejmě. A já musím říct... Ale Ježíš, teď jako hezká, nebo i jakákoliv ženská i v nějakým takovýmhle starším prádle může být přece... No jistě. Super sexy. Jistě, tak hele, takový ty satény, jako co měli na těch... na těch spodních kaťátkách, jako jo, tak to oni na to měli krajičky, že jo, různý to. A to nevypadalo nijak jako antisexy, to vypadalo dobře, ale nemůže to být prostě elastický prádlo. To v té době prostě ten materiál nebyl. Maximálně trikotin. A ten byl takový jako rychlopalný. Jako to bylo. Ale ne, je taky pravdou, že pokud to je tahle ta jako doba, já vím, že mi o tom Jirka jako říkal nějaký drobnosti, Jirka Jahoda, že by snad měl hrát SSáka, tuším. No, ale uniformu SSáckou taky nešiju teda. Tak. Ale tak tam je zase jako celkem výhoda, že když těžko říct, kolik by to stálo peněz, ale podobné uniformy podobného typu jsou vlastně celkem dobře k sehnání, že ať už v nějakých jiných fundusech, ale zase, co by to znamenalo finančně, že jo, což prostě je problém to půjčovat, to je problém. No. Ale říkala právě ta Gabriela, že se zjednoduší ta figura, že se zjednoduší ten kostým na tom, aby to nebyla úplně jako uniforma, že možná bude nějaká hnědá, černá košile. Jasně. Jo, ne, tak, ono to asi dává smysl, protože jako myslím si, že ten divák velice rychle pochopí, koho hraješ, co hraješ, v jaký době. A osobně jako třeba režisér bych taky jako asi nešel po nějaký příliš velký přesnosti v tomhle případě, že bych potřeboval nějaký prýmky nebo různý ty věci, prostě, které jsou nezbytné pro tu uniformu. Myslím si, že to asi není potřeba. Jako, že ten divák si dovede zjistit, kdo to je bez všech vymožeností, který by ten kostým měl jako do totální přesnosti, filmové přesnosti třeba. On si to Jarda vymyslí. On je šikovnej. No ježiš, tak to je jako... V tomhle ohledu... A hlavně je velice takovej, jak bych to řekla, cílevědomý, takhle, nevím, jestli tam máš takovou otázku, ale já jsem měla příležitost pracovat. Jednak jako pod režijním vedením Mirka Pokornýho, pak teda pod režijním vedením Jardy Kodeše, teďka teda pracujeme s Liborem Ulovcem a je to zajímavý, jak každý ten člověk má úplně, ale úplně jiný styl. Musím říct, že Jardův mě vyhovoval teda velmi, protože Jarda je kliďás, ne, nemá žádný emoční výlevy, na rozdíl od Míry, kde jsme ho drželi za nohy, aby nevyskočil z okna třeba. Ale... jo, tak, no a teďka pod tím Liborem to je zase, taky je velice, velice klidnej, a protože není profesionální režisér, tak ještě to má zase maličko trošičku jinak a musím říct, že mu mnohdy i porozumím, což se mi u těch profíků neúplně podařilo vždycky. A takže se snažím docela jako mu vyjít vstříc. No. Smůla je, že když si nedělá režisér poznámky, což Jarda si dělal, jo, ten měl tak jako hodně, a když to tam usadil, tak už to tam bylo. Jo, ale režisér, který si nedělá poznámky a přijde na další zkoušku a řekne, hele, ale takhle teda, ne, takhle mi to nedělej. A protože jsme tam dvě třeba, který si to pamatujeme, že nám to minule řekl, i jsem si to občas teda zaznamenala. No to jsem nemohl říct, jako. Takže mám ráda, když to je asi i mojí náturou, jo, já nemám ráda změny. Já když už si někde něco posadím, tak to tam potřebuju mít, a když mi to někdo prostě lusknutím prstů přehodí, tak mě to unavuje potom. Jo, věřím. To jsem pak z toho celá vyčerpaná. Ale no, říkám, bylo to zajímavé, je to zajímavé, člověk se furt učí. Pro mě prostě práce v tom máji, jak jsem tam byla jako host, byla velice poučná. Jednak jsem se dívala, jak funguje soubor mezi sebou, jo, potom nějaký to principálský vedení, který tam měla Magda, jo, a teď to režijní vedení toho Jardy, který měl k ruce Vendulku Melíškovou jako asistentku, což teda vůbec není od věci. Mít takového člověka, to jsem pochopila, protože on vůbec se nemusel se zaobírat tím, jako nahánět, teďka na tuhle zkoušku přijdeš ty a ty, protože zkoušíme toto. Jo, to udělala ta Wendy za něj. Jo, prostě a on režíroval. Jenomže když to dělám všecko sama, včetně v oblečení, no tak si musí člověk představit, jak já jsem z toho uondaná potom. Jo. A furt nahánět ty lidi, přijdeš, nepřijdeš, proč nepřijdeš? Ano, chápu, máš malý děti, dobře, tak já to teda nějak sflikuju tu zkoušku jinak, že jo, tak to, prosím tě, ty tak přijď ty, protože tebe teď potřebujeme, budeme dělat toto. No to mě teda někdy dost teda jako vyčerpává, ale nezlobím se na ty lidi, prostě snažím se pochopit, že teda věc se má tak. A to, jestli to někdo zneužije, to poznáš velice brzy. No a pak jsem řekla, taky jsem dvě velmi nepopulární opatření jsem musela udělat, když jsem převzala soubor, a s 2 lidma se rozloučit. Natvrdo prostě říct ne. Holčině jedný jsem říkala, hele, ty máš divadlo sice ráda, ale ještě pro něj nehoříš. Jestli chceš divadlo hrát, najdi si soubor někde blíž svého bydliště. Ať nemusíš, protože ona dojížděla z nějakých horoucích pekel a udeřila 9. Řekla, já bych se dostala pozdě domů a uprostřed zkoušky prostě odešla. Vlak přesto nejel, tak tý jsem poděkovala. A pak teda s jedním mužem jsem se musela rozloučit, protože to byl filozof. Nemám nic proti filozofům, ale on byl filozof takovej, že prostě stál, hleděl takhle jako do dály. Říkám, mohl by si hrát? On říká, já už hraju. Ano, ano. Tak, no a potom jsme se střetli, protože mě dožral, nebudu tady popisovat do detailů, prostě zapomněl na představení, to jsem ho budila, když už jsme měli naloženo. Říkám, holky jedou kolem tebe, za chvíli tě naloží, koukej stát u té silnice, žádná snídaně nebude, prostě jsem ho budila ráno, to tam zapích. A tak jo, tak jsme odehráli a na příští teda mě přines květinu, že teda v omluvu, ale to nebylo za tohle představení, to bylo za další, kdy jsme jeli do knihovny na Lužiny a já se v tom sídlišti vždycky zamotám prostě, jo, vždycky dojedu někam úplně jinam. A jako nezačínali jsme pozdě představení v žádném případě, ale nebyli jsme tam na vykládání, to naše auto. A On si troufnul říct, mě, která je všude 2 hodiny napřed, že na mě musel čekat. Já jsem to tenkrát ten hovor přijímala v Chuchli na návsi. Lidi se otáčeli, jak jsem na něj ječela do toho telefonu. A druhý den jsme hráli. On přišel s kytkou teda, že se omlouvá. Já jsem říkala, já tvoji omluvu přijímám, ale už s tebou hrát nechci. A on přišel druhý den na zkoušku. Já říkám, ty jsi mi nerozuměl. Já s tebou opravdu hrát nechci. No. Takhle natvrdo se, taková já jsem byla hnusná, ale dělám to nerada. No tak ježiš. No. Já mám radši, když jsou vztahy jako vlídný, no. Tak i tak v amatérském divadle. No. Ne, to přináší to všechny tyhle ty radosti, to mě jako moc baví. Nepřeskočím to téma, už si to nakousla. Jaký je to teďka s tím Liborem Ulovcem a co to je teda za novou hru? Představ nám to, abychom se mohli těšit. Ano, Libor říkal, hlavně mluv o naší sonátě. Libor, tak já se Libora pozvu, tak se dohodneme. Libor našel, nevím kde, našel si text, nebo jestli mu někde... On vlastně říkal, že ho znal delší dobu, ale že prostě na to neměl na to lidi. A pak, že nás viděl hrát a řekl si, to je pro holky z Radotína. A poslal nám to ve velmi velkém časovém předstihu a řekl, přečtěte si to a jít do toho můžem, ale nemusíme, když byste se to... No a protože výzvy se mají přijímat... A bylo to teda pro 2 stárnoucí herečky, takže si vybral Haničku Řehořovou a mě. A je to hra, která se jmenuje Sonáta pro lžíci, napsal ji australský autor John Misto. A je to o 2 ženách, které spolu prožili kus života za války v japonském konfliktu. Ta jedna, ta moje figura, Brady jako zdravotní sestra a ta druhá Šíla jako mladé děvče, které evakuovali ze Singapuru jako anglickou dívku. A jejich lodě se potopí a oni se prostě setkají, jedna druhý pomůže na moři, než se dostanou na pevninu, než je Japonci zajmou. A teďka prostě, a oni se potkají po 50 letech. Oni se potkají po 50 letech na natáčení vzpomínek tady z toho lágru. Jo? A to bude to zajímavé, protože my budeme mít, část budeme mít jako ze studia, no a hraný scény z hotelového pokoje budou hraný v hotelovém pokoji. No, takže tak, no. Dojde tam i na fyzický násilí. No tak to se těším. No hlavně teda ten text byl strašně, to mělo, já nevím, 64 stran, tak Libor do toho zasáhl a zkrátil nám to velmi. A teď už máme teda díky koroně, tak jsme se směli scházet 2 lidi, my už jsme s Hankou jako jedna rodina, my už jsme to moc neřešili, takže díky koroně jsme do hlav našťouchali prostě ten text. No a teď už bychom potřebovali chodit na jeviště, aby jsme se učili ty scény na jevišti, protože do toho studia jako to už se připravuje velmi intenzivně, to si myslím, že bude brzy natočený. No. No Libor je zajímavý v tom, že tak jako koluje mezi soubory, dalo by se říct, že jo? A tak jako vlastně teda, on se, jako já řeknu hloupý slovo, jako nechci říct vnutil, ale je to jako zajímavý, že tak jako si vás najde a vlastně tak jako se mezi vás se dostane, že jo? A že tak jako loni na Hronově měl 2 představení, každý s jiným souborem, teď zase s jiným souborem s váma. A říká, je to zajímavý. Že už by si sám zase rád zahrál. Jo? Že jako... Je to zajímavý, jak se infiltruje v dobrým slova smyslu mezi soubory, to se mi moc líbí. A jako. Pro nás je to, hlavně pro mě, je to jako nesmírně cenná zkušenost zase toho režijního vedení. Já sice jsem prošla 2letým kurzem školičky režijní, ale... Jako pořád si nejsem jistá, jestli těm lidem říkám věci, které jsou užitečné jim. Jo, já jsem spíš intuitivní člověk. Jo. Já prostě, když to vidím a nic mi to neřekne, tak řeknu, hele, já to takhle, jako já bych to potřebovala trošku jinak, ale neumím ti říct jak, tak si to řekne, tak to zkus na mě jinak zahrát. Jo. Prostě neumím to popsat a špatně se vyjadřuju. A teď, než se vymačknu a oni mě ještě nepochopí, no to je hrozný. Říkám, režisér ze mě asi moc nebude. Já jsem na ty manuální práce, jako já to oblíknu, já to postavím scénu, já si to vymyslím, ale jsem radši, když teda režíruje někdo jiný. No, no o to hezčí je, že si ty 2 roky tu školičku odchodila teda. Ale to jaký to bylo? Výborný. No, to bylo věřím. Tam totiž nám se sešla naprosto úžasná parta lidí a fakticky jako lneme k sobě, tíhnem k sobě, furt jako máme tu facebookovou skupinu, kde si píšeme, že jo, a i jako loni jsme se sešli o prázdninách a ten první rok vlastně ty prázdniny po kurzu, hned jsme byli na Troskách, tam jsme pak odvedli takový legrační představení po týdnu, jo, který tam to, nejdřív jsme se tam máli jako pohádali, protože jsme vytvořili jednoho režiséra, protože bylo no jo, tak sejde se 8 režisérů a dělají představení, no to je hrůza. Teď měl režírovat a všichni do toho mluvili a neubíralo se to vůbec nikam. No, tak tomu věřím. Tak potom to uchopila Martička Veselá do svých paždí a dotáhla to do vítězného konce. No. A další prázdniny, to jsme se sešli u Míši Segmanový ve Slaným, ta nám poskytla svůj byt, ale nestudovali jsme nic. Ale měli jsme sebou texty, o kterých jsme se chtěli povídat a pak jsme měli teda bytový divadlo, to vlastně hrál. Jo, o tom mi myslím říkal Robert, jsme spolu volali, tak mi to říkal. Takže to, no a takže takhle, no, takže když se jede na přehlídky, tak tam se potkáváme a už se potkáváme jako známí lidi a tak je to prýma. Je to pěkný, je to jako hezký. Pěkný, že to takhle ty lidi spojí. No. Já jsem furt vyzývaný, i mojí ženou vyzývaný, abych nastoupil do tohletoho kurzu, ale já mám pocit, nevím, zatím mám pocit, že bych to vůbec nestíhal, jo? Že té práce tady je docela hodně, my jako hrajeme intenzivně docela a kdykoliv vždycky vypsali termíny, tak já jsem vlastně zjistil, že žádný z nich bych nemohl. Bylo to takový zajímavý, že se mi vždycky to sešlo, říkám, sakra, kdybych já se přihlásil, tak já všechno tohle musím zrušit, nebo tam nebejt, což se mi zase nechce tu nebejt s těma lidma. A tak vlastně pořád vymýšlím, jak to sladit, abych byl schopen být tady, což mě baví ohromně, ale zkusit i tuhle školičku, no, protože já znám spoustu lidí z toho vašeho turnusu a přesně takhle, jako což nadšená ty, tak jsou všichni prostě. Jako, fajnový to bylo, my jsme si vyzkoušeli tolik úžasných disciplín. Jo, teďka Petra Kohutová, že nám tam dala spoustu večerních projekcí, teda divadel, takže tam jsme si doplňovali mnozí z nás teda divadelní vzdělání, že jo. A tak bylo to po všech stránkách, to bylo akorát to, co nám přednášel Pavel Hurich, to mě moc nepoznamenalo, já si akorát technika mě ta jako se po mně svezla, takže akorát vím, že kýbl a vana znamenají na divadle něco jiného než v koupelně. No tak, ale Pavel je, no prostě, protože on je tak neskutečně zaujatý do toho svýho oboru, že jo, prostě a srdcař velký téhletý techniky a my jsme ho měli v loňském roce tady na Kahanu a bylo to jako moc pěkný, bylo to moc zajímavého sledovat při té práci a přípravu, kterou bychom udělali normálně během 10 minut, tak se dělala hodinu. Jasný. A všechno do detailů a skvělé, vlastně tady byli i klapáci, tady hráli na Kahanu, že jo, loni představení, tu Vasu. A bylo zajímavé ho pozorovat při té opravdové práci, no, nejenom takhle při kurzu. Ta potřebuje no to je spoustu věcí kolem. Já jsem ji viděla v Děčíně, když ji hráli. Takže to bylo moc pěkný jako ho pozorovat při té práci. No. A byli tady i kluci s ním vlastně z Klapí a tak a pěkný. No. A když tak to tě nepoznamenalo. No, já tomu věřím, protože chápu. Technika, jako to jde mimo mě, já umím říct, prostě potřebuju světlo teďka tady, a tady na tu narážku tady, jo? A tím to pro mě končí. A nemám ti tam dát, říkám, dej tam, co chceš, ty seš technik, ty na to vidíš, takže jo, to je náš Pavlík Strálník, radotínský technik, taky už jsi se s ním potkal. Jasně. Jo, takže, a ten se taky učí za pochodu chlapec, jo, protože toho my jsme vlastně přitáhli do Koruny my, náš soubor, protože jsme zjistili, že potřebujeme, aby nám do toho někdo svítil a my byli samý ženský. A co? No a Pavlík jako... To je náš dlouholetý kamarád a přišel a zkusil to, no a potom ho přetahla vedoucí kulturního střediska, že jo, Danuška Radová si ho tam vcucla k sobě, no a v podstatě ho zaměstnala na nějaký, má tam nějaký úvazek a my už si ho teďka půjčujeme od Koruny zase. To je dobrý. No. A učil se, říká, no já to tady, no a jede prostě a právě s Pavlem Hurichem, no to jsou věci, já se naučím, a nebo když s náma byl tenkrát ještě v divadle, když byl Popad v Počernicích, tak tam měli technika Pavlínu alias Pavla, takovej byl v sukni ten člověk a náš Pavel říká, hele, mně je úplně jedno, jak se cítí, jak vypadá, ale on tomu rozumí, jo, a já se od něj učím, jo, prostě, jo, taky za pochodu prostě, no. A když si k tomu přesně člověk najde tu cestu, tak i to vzdělávání a všechno je věc, která ohromně rychle cítí, že tě posouvá dál a je to velký přínos, určitě. No. Souhlas, no. Tak tohle byla taková jako finální velká reklama na režijní školičku Ada, která je skvělá a každý, kdo s ní prošel, jí prostě vřele doporučuje. Doporučuju. Každému určitě. No, ještě kdybych já to uměla přenášet dál, to jsem úplně nemožná. Ano, tak to je těma dalšíma zkušenostma režijníma a novejma textama, který ti zase nabídnou třeba jiné možnosti, že jo, režijní. No. Uvidíme. Bylo to moc skvělý, tady ta hodinka máme za sebou? Za pár vteřin končí a mě to moc bavilo. Řekla si spoustu věcí, které mě úplně hladějí po srdci. Já ti moc děkuju. To jsem ráda. Tak, měj se hezky, ahoj. Ty taky, vy, kteří jste nás poslouchali, mějte se pěkně a snad se brzo uslyšíme u dalšího dílu podcastu Ochotníci na vlnách. Mějte pěkný den, večer nebo ráno, zkrátka podle toho, kdy nás posloucháte. Mějte se.